Cevamid. Rozbíjení a destrukce nadměrných kusů kamene, skal a betonových konstrukcí zdiva nebylo nikdy snadnější. Díky cevamidu máte možnost jednoduše a bezpečně rozpojovat pevné materiály. Používá se všude tam, kde nelze využít těžkou techniku nebo výbušniny. Cevamid je v podstatě speciální maltová směs, která po smíchání s vodou hydratuje, čímž zvětšuje svůj objem. Nejprve se pevný materiál navrtá nejlépe do 80% hloubky. Optimální průměr vrtu je 40 mm. Vrtáme pod takovým sklonem, aby do vrtu bylo možno nalít suspenzi cevamidu. Vzdálenost mezi jednotlivými vrty závisí na pevnosti rozpojovaného materiálu. Cevamid se míchá s vodou, a to v poměru 3 díly vody k 10 dílům cevamidu. Vzniklou směs mícháme, dokud nevznikne homogenní kašovitá suspenze, kterou vlijeme do připravených vrtů. V průběhu 1 hodiny směs ve vrtu zatvrdne a začíná hydratovat. Po dobu hydratace se cevamid rozpíná a vyvolává na stěny vrtu tlakové napětí. Rozpojení materiálu nastane v průběhu 24 až 72 hodin. Výsledná doba závisí na hustotě použité směsi a teplotě rozpojovaného materiálu.